Chce tě vidět mojho syna? Líkněme to hrozně. Můžeme, jo? Tak můžeme, počkej, můžeme. Ukážu ti. Tak to bude něco. Jasné. Toto je můj syn. Však to je zlatý mega. Jo, může být. Yes. Já to dávám. No, oni, že... Jaký... Jaký pekry. Že takým ľuďom čo, že nevedia, víš čo? No úplne, že... Hedy.